Nazda lidi tady na a vítejte u dalšího dílu z těch bloku Turbo. A pokud se divíte, co to mám na sobě a proč jsem tak hezký a proč vypadám tak hezky, tak se koukěte na předchozí díl, odkaz bude tady zase nahoře na obrazovce. Každopádně my budeme pokračovat dneska a doufám, že všichni, co tu jste a koukáte na tohleto, tak jste všichni viděli předchozí díl. Takže... Co se změnilo, uh, hodně jsem trávil čas tady, v off screenu uh, Minulý díl jsem končil s přáním, že bych si chtěl pořídit novou kuši uh, Už jsem si ji pořídil A uh, sestavil jsem ji z magického dřeva a flame stringu. Což se ukázalo jako docela dobrá, uh, dobrá kombinace uh, Vzhledem k tomu, že to střílí docela rychle uh, Za druhé jsem to vy, vyexpil na úplně největší možnou hranici Což šlo překvapivě rychle a protože jak se natahuje rychle, tak se to expí rychle. E, řekl bych, že to dává smysl. A jenom, co se mi tam naházelo za to expení, a, tak mám teď natahovací dobu 1,05 sekund. Když to srovnám s mojí předchozí kuší, tak 2,45 sekund. Ten rozdíl je tam opravdu hodně znát. A podívejte na to, tady je, tohle je stará kuše. Teď. A tohle je nová kuše. Já bych řekl, že je to mnohem, mnohem lepší. Zároveň jsem potom ještě trošku expil šípy, nebo respektive šipky, a tohle to nejsou ty šipky, které jsme měli předtím, ale tohle to jsou ty šipky, které jsme si vyrobili, ale nepoužívali. A já jsem, já jsem je expil, protože tahle ta kuše, nebo tahle ta nová kuše, je sice hrozně super, že střílí hrozně rychle, ale oni samozřejmě zase hrozně rychle ubývají šípy, takže takže tak, stalo se mi, že jsem je vyplejtoval všechny a pak se mi musel obnovit, nebo respektive opravit kobaltem takže když to nenecháte zajít na nulu, tak se nemusíte bát, každopádně jsem potom používal tu druhou verzi na to Expení. a tam se mi podařilo získat dokonce Auto Repair 3 ta druhá, tak tu mám, tu mám tady tak ta má jenom Auto Repair 2, zase má Lifesteal, Beheading a tak dále každopádně Tahle má auto repair 3 A tak ty šípy potom přibývají docela rychlejc A ještě pokud se nepletu Není úplně vyexpena Tím řečeno a Si tady asi No já bych si mohl tuhle koši takhle Odložit sem dobře, A můžeme si to vylepšit Mě by hrozně zajímalo A ještě jsem to neskoušel v offscreenu Jestli se na ní dají přidat ještě redstoney, Protože to by znamenalo Že ona se dá ještě zrychlit Uh, takže to hodíme sem A Ty redstone hodíme Sem Vypadá to, že se dají přidat <laughs> Opravdu chceme ještě zrychlit naší kuši Protože přeci jenom ta vteřina už je uh, Opravdu hodně Hodně rychle uh, Nejsem si tím úplně jistý Jestli to tam chceme dát Protože ano, už to střílí opravdu hodně rychle, ale zase na druhou stranu tam máme 10 modifierů, který nevím, jestli využijeme všechny. A máme tam víceméně spoustu věcí, takže budu rád, když mi do komentářů napíšete, co tam na to mám nakonec dát. Můžu tam dát ještě nějaké redstone, samozřejmě, ale nevím, jestli je to úplně nutné. Jedna vteřina nabíjení je už tak docela dobrá. Každopádně můžu tam dát redstone a pak uh, tam přidat ještě něco dalšího, jak říkám, mám tady 10 modifierů uh, volných uh, a to je hlavně z toho důvodu, že jsme to uh, sestavili z toho magického dřeva. Uh, zároveň pak tady mám tyhle ty kobaltový uh, šípy, který sami o sobě jsou super, vylepšený, už dobře, každopádně si na ně hodím ještě kvorce, protože tam mám taky docela dost uh, modifierů, kolik? 4. hm, to by mělo stačit. A, a tak budeme trošku víc sázet na a, větší poškození. Tak, takže to tam naházíme. Co se toho tam vejde? Tak, už jenom dva modifiery. Tak. A ano, to je všechno. Takže 240 a Sharpness se nám zvýšil na mnohem, mnohem, mnohem lepší. Tak, zbytek si odložím tady zpátky do našeho skladiště. No a to, to je to jsou věci nebo změny, které se týkají tady té tý kuše. Jak říkám, tahle ta kuše je naprosto dostatečná. Řekl bych, že mnohem lepší než ta naše předchozí. A co se té tý rychlosti týče, tak bezkonkurenčně lepší. Tak a co se tady ještě změnilo? Za prvé jsem si oenchantoval naše brnění, tohle jsem si udělal víc párů, tohle jenom jeden navíc, protože jsem zase musel schánět ty rohy. Každopádně jsem to potom nakombinoval a myslím si, že ty enchanty, co jsem tady dostal, jsou docela pěkný. <laughs> Řekl bych, že teď už jsme vybavení docela dobře. Každopádně neříkám, že si v budoucnu nebudeme pořizovat nějakou, nějaké lepší vybavení. Každopádně tohle si myslím, že pro začátek bude víc než dostačující a, takže to jsem dělal a, tady mimochodem, to jsem v minulém díle neukazoval tady je ta moje enchantovací stanice a je to úplně to normální co znáte a, z vanilla minecraftu a, potom jsem se hodně věnoval v offscreenu a, tady našim květinám, Za prvé proto že a, ty kytky co jsem měl tady v té naší pěstírně tak už jsou na desítce všechny a, jsou to tyhle ty nature seedy a za druhé, protože jsem chtěl zkusit něco, něco trochu komplikovanějšího. A za druhé, za, nebo za třetí, uh, jsem chtěl ještě vyzkoušet rychlost toho našeho tohohle toho. <laughs> a řekl bych, že to z nuly, nebo z jedniček na desítky, dostane tak během 10-15 minut, což je naprosto neuvěřitelný a šílený. Kdybyste to měli dělat uh, ručně, a mnozí z vás určitě dělali, tak mi dáte zapravdu, že to trvá opravdu hodně dlouho. No a ta, tenhle ten přístroj, to zvládne opravdu relativně rychle. Já se vám to pokusím dneska předvést. Takže... Takže tak. Uh, udělal jsem si tady... Uh, vy, vypěstoval jsem si uh, tyhle ty lapender seedy. Já vám ukážu, uh, jak se vyrábí. Uh, tu tady mám dokonce našli uh, Lapender seedy se vyrábí z... Blue Orchid a Pink Tulip, musí to být zase samozřejmě na Lapis Lazuli Oru a ten se jednoduše dá získat přepečením tohle Nether Lapis Oru. Takže to se, tenhle ten už jsem měl, zlatý jsem neměl, ale ten jsem, proto jsem si zašel do Netheru, takže taky nebyl problém. Takže jsem si udělal Lapisový, potom jsem si udělal tyhle zlatý, tyhle ty Auregoldy a ty se dělají z oranžových a z Redstone Dendronu. Takže bylo dobře, že už jsme ho měli. Každopádně mám to tady a během Fakt pár minut, co jsem tady avkoval nebo uh, dělal různé offscreenové věci, tak se mi to tady uh, krásně předesítkovalo a tohle to nakonec už taky. Já mám ale v plánu uh, to dneska vzít ještě do většího extrému. Každopádně, než to udělám, tak uh, je, mám tu spoustu questů, které bych měl vyzvednout. Za prvé, co se týká těchto z těch dvou rostlin, protože ty taky samozřejmě, uh, na ty taky samozřejmě byl quest, ale i další. Takže, to vyzvedneme teďko a uvidíme. Tak, v alfě nemáme nic, v betě tady máme tyhle ty semínka, jak jsem říkal, lapisový, takže si vybereme loot čestku, tak, a zlatý, to samý, tak, a potom tady máme, má nic, asi nic, tady máme splněný Dark Influence Jetplate, což byl teda jeden hodně velký quest, ale však vy víte. A epsilon, tady nemáme nic, tady jsem ještě ani nic nezačal. A tady v zetě, v zetě, v zetě, v ne, tady jsme neměli nic, ale říkal jsem si, že tohle je docela uh, zajímavý odvětví už kvůli tomu, že tady na téhle straně máme tady nějaký power armor, který zní velice zajímavě, takže na to bych se chtěl uh, postupem času dostat. Tak a pat, pak tady máme zetu a tam máme tenhle ten splněný quest toho Antliona. Takže dostaneme Mining Multitool, který Zní docela zajímavě. A vybereme si k tomu ještě loot čestku. Tak, paráda, máme vybraný uh, věci. Docela mě zajímá Aroma1997 z Dimensional World. OK. Co to umí? Naprosto netuším. Radši se do toho teď nebudu pouštět, ale zkusím si o tom něco najít. Každopádně, otevřeme si tady loot čestky. O, oh, i, i kosahedrony. Uh, chance value random, OK. Co tady? Cobblestone framework. To se, jo, docela hodí. Uh, potom tady fuel efficiency upgrade. To je ten lepší? Řekl bych, že jo, takže to je velmi dobře. A uh, void pipeky. Dobře, dobře, dobře. Uh, tenhle tenhle ten možná skočím rovnou tady dát do těch let těch pecí. Uh, jo, takže tak. <laughs> tady ho bude třeba, tady ho ani nemáme a tady ho taky nemáme. No paráda, paráda. Já jsem to tady předělával, když už tady koukáme, uh, aby se sem posílalo uhlí a ne bloky uhlí, protože ty bloky uhlí se rychle spalovaly, když tam přišel, přišel třeba jenom jeden kousek něčeho, uh, takže to tady bylo většině vyplejtvaný, tak jsem tady dal normální uhlí a ručně to sem nosím. Zároveň, kam mi teďko jezdí to uhlí? To si nejsem úplně jistý. Každopádně někam by vyjezdit mělo. Um. Uf, uf, uf. není tady nějaké foto. Dobře, dobře. To já vyřeším potom v offscreenu, jenom mě to teď napadlo. Každopádně, uh, tohle to si teď uložíme. Můžu rovnou sem. Tak a... Čenský by taky. Samozřejmě zase si je někdy v budoucnu zajdeme otvírat, protože to je vždycky docela sranda a máme tady i jednu tuhle obří, takže na tu se taky těším a já myslím, že to jsou tyhle, tohle jsou lapisové lampy, ono to vypadá hodně podobně. Dobře, uh, i je tady, tak to takhle vyměníme a tom tu velkou tam samozřejmě taky vezmeme uh, jí otevřít. Tak, ale uh, máme tady ještě nějaký věci, takže Zase, dle zákonu naprostého bince, skudobince tady naházíme všude možně. A vy mě za to snad nezabijete. Mining multitool mám tady, budu si to pamatovat. Tak, zase hodíme ty pipy. Tak, uh, ještě si tady uklidím tohleto a kropáč, protože to v inventáři nepotřebujeme. A to by mělo být prozatím všechno. Uh, tak. Uh, ano, chtěl jsem se dneska vrhnout na uh, vypěstování další rostliny, která nám tady uh, bude růst. A to tohle z toho uh, Diamalia Seeds, uh, která produkuje diamanty. A na to právě potřebujeme lapender a zlato. Proto jsem tyhle z ty dvě kytky vypěstoval. Každopádně budeme napřed potřebovat uh, diamantovou rudu. Tak, já už jsem si nějaký připravil, ale ještě vám neřeknu, kde je mám. Každopádně já vám ukážu, jak jednoduchý je získat tu, tuhle, diamantovou rudu, akorát ji musím najít. Měli jsme ji tady, ano. Tak, hodím ji tady do pece a necháme to přepíkat. Samozřejmě bych mohl použít naši rychlejší pec, ale přijde mi to zbytečný, protože teď na začátek potřebujeme jenom jeden jednu tuhle rudu. Tak. Tohle je tu rodu. Uh, my teď musíme hodit sem dolů. Takže já tam takhle zaletím. Uh. Tak. A ještě si zapnu magnet, kdyby náhodou nám to upadlo. Tak a t -t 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 -t. já budu muset teďko prohodit ty rudy, ale já nemám silk touch. Ok, tak to je špatný. <laughs> ale nedá se nic dělat. Tak, uh, budu muset vykopat ještě tohleto, no to bude trvat tři měsíce. Tak, uh, tak to. Du, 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 du. Tady to bude trvat jenom měsíc, ale nevadí. Tak, a musíme tu diamantovou rudu dát sem, aby se to na ní mohlo uh, vypěstit. A zároveň, jasně, potřebuji ještě ty ostatní rudy. Já bych je tady možná někde měl mít, pokud ne, tak si je uh, obstaráme. Tady mám jednu a tady mám druhou, jasně, pohoda. Tak, e, níž. Tak. A lapis bude tady. A zlato bude tady. Tak, musíme si to pamatovat. A správně to tam zasadit. Tak, ale. E, já si asi zaletím. Maria, to je občas trošku moc rychlý na mě. Já si tam zasadím jednu a jedno semínko. Tak, no, předělal jsem tady to, že vám za chviličku taky ukážu. Počkejte si na to. Myslím si, že jsem to předělal docela šikovně, uh, ale nebudu se chválit sám, samozřejmě. <laughs> uh, tak, uh, tady to zboříme. Jo, už, Mariano, se to zase. OK, tak musíme použít naše toto a toto. Přímo tyčku. Uh, tak, a tak. Dobře, a teďka už si nepamatuju, <laughs> Která byla tady. Já si myslím, že zlato bylo tady a lapis tady, ale mohlo je to asi obráceně. Zlato, ano. Zlato je tady. Tak. A lapis je tady. Uh, teď tohle z musíme skřížit, což znamená, že my to napřed musíme nechat vyrůst pomocí našeho kropáčku. Tak. Mělo by to vyrůst relativně rychle, protože je to na desítce, ono by to mělo rychle vyrůst i samo o sobě, protože je to na desítce, takže, takže, tak, co mám u sebe, toto mám u sebe, toto mám u sebe, toto pink tulip, pink tulip tady není, jak to, dosti zvláštní, a tohle co tady taky není, jak to, že se nám to, možná se nám to někde zasekává, protože vím, že tyhle ty rostliny se nám tady produkují a sklízejí, takže... Někde se to asi... No, někde se to. Každopádně. Tak, necháme vyrůst tyhle ty dvě kitky do plného stádia. Tak. A máme to. A teďko vezmeme tyčky. Proto já si zase... Už skočím sem. Tak. A no, možná si jich vezmu víc pro jistotu. Ono by to mělo proběhnout rychle. A pohodě, protože uh, přeci jenom tady ty jsou na desítkách a to ovlivňuje i to, jak uh, dobře mutujou, takže uh, tady dáme tohle a mělo by se nám povést tady vypěstovat diamantovou kitku. takže tomu trošku pomůžeme naší uh, konvičkou a doufám, že jsem to nezakřik tím, jsem, tím, že jsem řekl, že to bude rychle, protože takhle dlouho to většinou netrvá <laughs> Um, moment, ještě se ujistím. Tohle to, tohle je libovolný. Lapender a Aurigold. Pod tím máme diamantovou rudu. Všechno by mělo být v pohodě. Tak, prosím. Funguj. Ne? Nic? <laughs> Dobře. A je tam, dobře, už jsem se za chviličku bál, už jsem, už jsem si myslel, že to střihnu, ale nakonec se nám to podařilo, na první pokus, ano, to se, uh, ano, splněný quest, to se samozřejmě, o to se zapříčinilo, to, že to máme na desítkách, každopádně máme tady jedno semínko a hmm. to, my si, to my si tady necháme předělávat na desítky, já to udělám tak, že tady z toho vyndám všechny tyhle ty žlutý semínka. Ne, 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 nevyndám z toho žlutý semínka. Já z toho vyndám ty modrý semínka, protože žlutý semínka se budou hodit víc. Tak, že zničíme tady všechny lapisový semínka. Včetně tohohle Tak. Vysky to takhle všechno uh, sebrem. A Dáme tady tohleto. Akorát ono se nám to tady ještě nezasadí. My musíme udělat jednu důležitou věc. A to tu, že... A proto jsem si nechal tady přepejkat hodně těch diamantových rud. My musíme, my musíme tyhle ty rudy vyměnit za ty diamantový. Bohužel nemáme silk touch, takže zase o ty rudy přijdeme, ale tak není to zas takovej problém, vzhledem k tomu, že si je můžeme v nedru kdykoliv natěšit a přepéct. Tak, uh, takže to tady skopeme, takhle hezky, a nahradíme to tou diamantovou rudou, alespoň si tady sklidíme nějaký ten lapis, ale bylo by asi lepší, kdyby se nám to uh, sklízelo uh, po blocích, možná bych si měl na ten krumpáč potom sehnat nějakej, uh, nějaký vylepšení na silk touch, každopádně prozatím uh, takhle, a u toho lapisu mě to ani nějak extra nevadí, tak dáme to sem, tak, doufám, že budeme mít dost, ale mělo by to výjít krásně, dobře, dobře, dobře. Tak, a tady na té straně teď můžeme začít pěstovat diamanty. Předtím jste viděli, že já jsem to tady nastavil, tady, kde se to má pěstovat, a to znamená, že ono se to bude sázet takhle sem do těchhle dvou rohů a postupně prostě sem na tuhle stupůlku půlku. Bohužel, ale tady máme jenom jedno semínko, takže to budeme muset roztříct no, no, rozstřídit, budeme to muset nechat rozrůst. Takže to zasadíme tady, je to, mělo by to být na jedničce, nemáme to sice o oskrovaný, ale, ale tak. E, necháme to vyrůst, respektive to zalijeme a ty kropiče nad námi, aby tomu měly taky e, trošku pomoct, ale nesmíme to nechat sklidit. Vezmeme si na to na, e, ty naše kleštičky, tyhle ty, tak. E, <laughs> Dobře. V tom případě počkáme, kam se to zasadí. Mělo by se to zasadit. někam tady na tu půlku. Doufejme. Ano, je to tady zasazený. Paráda. a, a my to zase necháme. Trošku zavlažit. Ano, 28, 42. Tak, to by mělo stačit. Trošku to ostříháme. Tak. A zkusíme to přesadit trošku dále. Tak. Výborně, teď to zase můžeme trochu zalít, aby nám to tady vyrostlo a tak to můžeme uh, trošku rozproudit ale nemusíme protože ve chvíli, kdy to vyroste, tak ono se to začne množit samo, takže já to tady jenom takhle uh, roz... no tak <laughs> uh, rozesadím a ono se to uh, začne uh, potom uh, třídit a přerůstat samo vzhledem k tomu, že tady máme tyhle ty, uh, tyhle ty, uh, tyhle ty dvojité rámečky. Tak, ale já chci, aby to bylo rychlejší, protože vám chci ukázat, jak rychle se to předělává na ty desítky. A tady už máme pětky. Nech, netuším, jak se z toho udělali už pětky, ale sami to vidíte. Uh, nebo je možný, moment, ono je možný, že pětky z toho byly, protože obojí, oba dva rodiče byly desítky. To je, to je docela dost možný. Hmm, čili v tom případě my začínáme na pětkách, ale i kdybychom začínali na jedničkách, tak to bude mnohem rychlejší, než kdybyste to dělali ručně, samozřejmě. Tak, trošku tomu pomůžeme zase, necháme to vyrůst, tak a rozstříjáme to. Ještě máme tady pár věcí. A tím, že je to ještě mnohem větší než jedničky, tak se to lépe sází a je to všechno jednodušší. Prostě, když už máte desítky, tak můžeme to zasadit tady. Tak, necháme to prostě tady takhle fungovat, pracovat. A uh, už se nám tady sklízí diamanty. Já bych měl udělat jednu věc, a to tu, že tady uh, vyházím všechny. Už Maria. Ale ne do voidu, prosím. <laughs> uh, uh. Tles ty lapisový semínka, já naházím tady do koše. Já jsem nakonec místo čestky dal koš, jak se mi vidíte. a uh. uh. Dobře. Tak moment, uděláme tady místečko na lapis. A trošku to přeneseme, ono by ty diamanty by tam měly chvilku zůstat. A nebo se budou házet do koše, ale to nám prozatím nevadí. A... Šmarja přes ten plot tady, ale hrozně špatně. Takže já si to tady přenesu a hned tady zpátky, až to předělám. Tak, o chviličku později, už jsem tady, uh, mám to tady předělaný, už vidíte, že je tady 33, krásně nám to roste a už máme 6, 665, 75, ano, za tu chviličku, co jsme tady, už se nám to krásně předělalo na mnohem větší počty, takže to je super a i se to automaticky uh, identifikuje, což je super. Tak, trošku jsem v offscreenu řešil, Jož, maria. Trošku jsem v řešil tady problém s přeplněním naší, našeho skladu. Přeplňují se mi tady tyhle ty listy koule a cokoliv, co je tohle, A neposílá se nám to dál. Tady vidíte, že. Conduit probe, je jich tady opravdu hodně, budu to muset potom nastavit do nějakého filtru, aby se nám to posílalo do koše, protože už tady jich máme opravdu docela dost na mnoha místech, včetně tady a tady a tady. Dobře. Tady toho máme taky spoustu a těchto z těch koulí samozřejmě taky. Já bych to mohl asi začít, Maria, prozatím mě řešit tím, že sem nahodím nějaký tyhle upgradey. Tak, tady, tady, tady. To by mohlo prozatím pomoct. Tady to už se nám taky plní, tyhle si sigily. Dobře, budu, budu si muset potom udělat ještě nějaké upgrady a nějak to tady začít řešit, každopádně. Každopádně, tohle to nás prozatím nemusí zajímat. Tak, ještě jenom vyhrazím tohle to, co jsem zapomněl. tohle to nechceme, tohle to nechceme. A tohle to nechceme. Muset. Já jsem tady musel ještě udělat místo na minicio esence, protože ano, už, už se nám to tady přeplnilo. Tady taky a tady taky. Uh, budu si potom muset udělat nějaký ten uh, přístroj, nebo respektive soustavu přístrojů, který nám to budou uh, kompresovat do uh, nějakých těch silnějších esencí, jako je třeba, kde to mám, tady to mám, tady to, nemám? Tady to mám, Zivício, Crucio a tak dále a tak dále. Dobře, ale uh, teďko se teďko se zajímáme o naše diamanty. takže tak. 6, 6, 6, 7, 5, Dobře, takže necháme to běžet. Tady už máme dokonce osmičku na no jednom. Paráda, vidíte, jak rychle to, uh, rychle to funguje. A um, teď, vám, teď vám ukážu, už Maria, teď bych na to spadnul, to se mi nechce úplně. Uh, teď vám ukážu, co jsem tady udělal. Uh, tady na těch políčkách jsem si připravil půdu. Uh, Za prvé máme tady tyhle Nature Seedy, které jsme dřív měli tady. To, to jsou ty vyde, vydesítkované verze. Takže, takže v pohodě. A tady, když si zapnu uh, tady vznášení, tak uh, máme zlato a lapisy a tady máme připravení diamanty, takže... Takže si to tam můžeme vysázet. Uh, du, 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 kde máme ty lapisové semínka? Já jsem je vyházel, to nevadí. Tady nám nezbyly. Dobře. Uh, vezmeme si tady nějakých. Uh, vezmeme si jeden z tak tohohle. A víc, víc asi stejně potřebovat nebudeme. Budeme potřebovat tyčky, které teďko nemáme. A tyčky, ano, jasně, to jsem vám zapomněl ukázat. Uh, takže když už jsme u tyček, tak mám tady. Uh, měl jsem tady problém, že mi pořád docházely ty tyčky, takže jsem ho vyřešil uh, takže jsem použil jeden z, těchhle z těch, uh, auto autoworkbenchů, který jsme si uh, dřív vyráběli, nebo respektive jeden jsme si vyrobili. Uh, tak je to tohleto, dělá se to naprosto jednoduše ze Stone Gearu a normálního kraftáku, tak jsem si jich pár udělal a mám tady barel, ve kterým je dřevo, což se posílá sem, tady se ze dřeva jednoduchým receptem dělá normální dřevo, nebo respektive plaňky, a z plaňek se dělají tyčky, z tyček se dělají crop tyčky. a ty jdou sem a odsud se to posílá tady do toho systému. Takže Všechno funguje a všechno je super. Tak, kolik už toho tady máme? 62. Uh, zlatých nugetů 1280. Dobře, dobře. Takže vidíte, že to funguje skvěle. Každopádně uh, já bych si teďko chtěl tyhle ty zlatý přesunout sem. A uh, no, to by se si měli vzít ty tyčky, o čem jsem mluvil. Tak, uh, vezmu si tady celý stack, protože se nám bude hodit. A uh, můžeme začít tady uh, konat. Já to tady všechno osadím. A hned jsem tady zpátky. Tak, máme tady zlatý a teď už jenom stačí si skočit tady jako do supermarketu pro tyhle ty listy. Lapender seedy, nevím kolik budeme potřebovat nějakých přibližně a, a, udělat to samý na druhé straně mám to správně stranově ne, samozřejmě že ne jo tak ještě moment tak máme všechno zasazený krásně zlato i lapis. Nám to tady roste a mělo by to produkovat. Vzhledem k tomu, že tady máme zapnutý ten sklízeč a měly by se nám dávat plody sem. Pokud ne, tak víme, že je něco špatně každopádně. Tady máme 864 kusků, kousků. Takže pokud tam přibydou nějaký, tak víme, že to je v pohodě a někam sem by se měly házet zlatý nugety. Do budoucna. A tady to potom můžeme uh, sundat. Respektive vykletit a můžeme tady pěstovat nějakou další rostlinu. mezi Mezitím tady už máme. Co za stádia? 8, 7, 7, 8. Většina z nich je 7, 8. tak dále. Devítku tady ještě nevidím. Každopádně za tu chvilku, jakou to tady je, si myslím, že je docela dobrý pokrok a už tam byla devítka. Jasně, už už se to blíží k té desítce. Vyprodukovali jsme za tu chvilku nějakých 100 nugetů diamantů, takže. I to je, myslím si, docela dobrý. Tak, a vzhledem k tomu, že já už lehce, ale opravdu lehce, uh, přetahuju uh, dnešní časový limit, který jsem si na tohle video dal, uh, tak už budu muset končit. Každopádně, uh, ještě nás čekají spoustu, ještě nás čeká spoustu věcí, ale to však vy samozřejmě víte. A. Uh, v příštím díle, pokud tady budou dohle, dobré ohlasy a pokud budete chtít, bychom se mohli zajít zase eh, podívat do nedru a něco eh, si tam otevřít za ty chance Cuby. Tak jo, ale nechám to na vás. Já se s váma pro dnešek loučím. Mějte se krásně, děkuji, že jste se na tohle sto dívali a užívejte prázdniny. To je asi všechno, co vám řeknu. Tak se mějte a čau.